tak za ten měsíc, když se budou služby a tak, si vezmu to náhradně, nemusím mít dovolenou si brát, jo? Jo, Vašku, koncem měsíce budu mít tolik přes času, že se taky beru náhradně volno, můžu? Tak pojď. Co? Tak nám něco řekni, budeš na YouTube, vole. Přátelé, toto je práce, skutečně, to je opravdu práce, která mě nesmírně, ale skutečně kurva nesmírně baví. Tak jo, tak jakože. Ještě sobota. Sobota se tam nehodí, počkej. A teď prostě, počkej, nehrám do toho. A teďko ti ekologové křičej prostě, že chtějí prostě, že mají špatný vzduch. A ty věci, ty elektrárny jaderný, ale kdyby si prostě tu lopatu vzali a tu bystřínku šli vyčistit. No a to je ten sobota teda, ne? Dobrý, jak to se stydíme. Dělej. Mej slavnej. Pozvi mě. Dělej ještě sobotu. Co to chci? Sobotu. Vážení přátelé, dejme si na to ruku. Člověk, že vytvořil veliké hodnoty, že? Stačí. Co mi dáváš tu kytaru? Děda, to se musí, ne to čo, vole, to také práce, vole. Děda to člověk skládám třeba zboží, že? To ne, že? Tak svých 5 minut slávy už máš, tak pojď. Jo, to bude teprve v pondělí, počkej. Ty pičo. Počkej, to bude dneska na YouTube ještě. Jo? Ty si bylo tady dávej to tam. Dám. Dáme, vole. Říká, kurva, dívej se, to rozhazuje štěrka. Co tam bude, vole? On tam, ne, jak jsem tady stál na tom štěrku. To je celý. Já se tě doma zastřelím. Říkal, ukazoval, moji voli. I možní přáteli. Ukáž? Ne, Karuzo, mohl bys tam něco ale dát pěknýho. Už tam je, tam God, ale... No tak ještě toho teda. Udělej toho soboty. Sobota už byl. Nebyl. Ale co sobotu? To já se podívám na YouTube. Přemýšlím, co tam dát, víš? Sobota. Děkuji divákům. Neposlední řadě, v poslední řadě. Čas, přátelé, děkuji za tuhle sošku, za cenu TT, ale myslím si, že by si to měli zasloužit především lidi. Dovolte, abych pozdravil, abych poděkoval svým mamince, páť. Děkuji mamince, že se seznámila s mým tátou.